na kanále Double Players a je tu se mnou Kuba a Tom. Dnešní video bude z hry Shadow of Mordor. A tady jde v podstatě o to, hrajete za Aragorna a máte v sobě ducha nějakého krále elfů. A je to taková parkour hra, je to hodně brutální hra, to taky. A myslím, že bychom se do toho mohli vrhnout. Trochu si zablbneme, uděláme pár misí v kampani a to by mohlo být. Tak já doufám teda taky, že ta informačka se vám líbila a že vám udělala takový menší přehled. A můžeme se na to vrhnout. Další video, toto není konec ještě, jo, kdyby něco. Další video, kdybyste dali do komentářů otázky na nás, my bychom vám na ně odpověděli v dalším videu. No v dalším v Asku. Jo, dejme tomu. Já doufám, že se vám video bude líbit, tady toto, a můžeme jít na to. Kdybyste nevěděli, tak ta hra je německy, že jsem ji koupil v Německu, že jo? A tam zatím nic, jako co bych vám měl překládat, není. To je nějaký octomilky. Octomilky. Nějakou když myslí? Hej, víš, já sám nevím. Aha, ok, dobrý. Si nějak jako pořádně nepamatuju. Můžu zkusit. Oni jsou tady takový, většinou myslím, že do takový 3 bossové někdy spolu, ale tohle to není ono. A kdyby něco, toto jsou grunty. Byste se neptali, co to je za hnusný problém. Prostě orgové. Jo. Chudák chlápek. Warum folgst du den Uruk mit deinem menschlichen Auge? Ich sehe mehr als jeder Sterbliche. Můžete vidět tam nahoře nějaký sekáč, nevím. Töte den Hauptmann der Orks. To bylo? Jo, takže tady tohle mám zabít a nevím, co jsem ještě říkal. Ich muss ihre wachenden Augen schließen. Rozumíš jenom to, že ho má zabít, co? Ne, ještě jenom, že mám zabít všechny odstřelovače a to je jakože Jako střelci. no, jako úkol, co mám zatím udělat. Brutáky, jo? Tak, nejdřív si prohlídnem celý. No. A hlavička dole. Jo, a pardon, že u toho videa tak moc nemluvíme, jakože soustředíme se spíš na tu hru, jak teďka na to natáčení, No, ale já myslím, že vám něco k tomu říkáme celkem. no. Tak do komentářů si pak taky můžete samozřejmě vybrat, co byste chtěli za další hru. Jo. Klidně jakože se ptejte na jakýkoliv věci, my vám na ně milé rádi odpovíme. A to jde. Jo. Ufotím hlavičku. Bum. Tak. Tak. Nechtěl jsem, aby si žil dál. Malý hnusný grunti. Orgové. Tak orgové, pardon. Jo. Dýmu. Trošku šaškář. To je s tebou, ne? Ne. Aha. Vůbec není se mnou. Ne, já jsem viděl, jako, že má pleť skoro, jakože, Aha. jako, víš co, on měl Jo. pleť pleťovou. Vypadal prostě jako člověk. Mhm.
Tak samozřejmě, že tam toho bosse musíme zabít. To je jakože V jasný. podstatě hlavní prioritou. A teďka doufám, že když do něj střelíte, že se šíp nezlomí. Dobrý. Oh. My nemáme moc, co vám říct, No, v podstatě. protože jste se vlastně ani nic nezeptali. My v té informačce. Ty vole. Tak co, Kuby? Pardon, za střih přišel nečekaný host. Ano. No ale můžeme pořád pokračovat, tady Kuba mu vysává mozek nebo paměť nebo cože to je. Já sám nevím. Prostě ho vysává a tím ho zabíjí. Jo. Anko, tohle si můžeme čekat dál a dál. Ale nebojte se, tahle hra není jenom o tom, že mu musíte vysávat mozek. Tak. A přesně do hlavy. Jak jsem se hezky trefil. A když zabijete bosse, dostanete takový upgrade. A to je vždycky nějaký upgrade na zbraň. Tak. Tak já myslím, že tady bychom to mohli ukončit a kdybyste chtěli, můžeme pokračování zase příště. A nezapomeňte dát like, odběr. A sdílet. Ano. Tak můžete se zatím dopodívat do konce tohohle videa. Warum bist du denn hier? Ich suche einen Sklaven, der die Schwarze Hand Saurons bekämpft hat. Du meinst wohl vor ihm davongerannt. Du kennst diesen Mann? Nun ja, du stehst vor ihm. Wo sind die Diener des dunklen Herrschers? Weißt du es überhaupt? Vielleicht. My bychom se s váma rozloučili. Tak, čau. Sie seit Wochen